Ten první půlčas prostě jsme byli lepší. Do Budějovice jsme do ničeho nepustili a jak říkám, ten první půlčas jsme dřeli jako prostě a i celkově celý zápas jsme dřeli jako tým prostě a šlo to vidět na tom hřišti pak. A ten druhý půlčas, když se vrátím k tomu, Budějovice začali víc hrát, líp, začali víc běhat a ale my jsme to prostě odpracovali. Makáme na tom a i ten pressing a tohle všechno a vycházelo nám to dneska si myslím, že skvěle a pak z toho právě měli i ty šance, jo. Máme první půlčas, my máme zase nějak pět šancí a kdyby jsme to ještě víc nějak dotlačili do toho gólu, tak by to bylo lepší ještě. Myslím, nebo možná to šlo ještě líp zakončit, nevím, ale drobný to chytil skvěle, musím, když nedám třeba ten gól, tak já se snažím udělat všechno pro to, no, pro ten tým a pro to vítězství a z toho jsem víc rád, radši, než třeba bych dal gól, ale jsem prostě rád, že máme ty tři body. Jo, prostě to, my jsme věděli, že to tak bude a myslím si, že jsme se možná i trošku zatáhli, ale prostě to bojovnosti jsme tam nechali všechno a já si myslím, že zasloužené tři body z Budějovic.